Jedna, dva, tři a čtyři. Volení, unboxing, flétny příčné, značky Victory. Takhle vypadá velmi zajímavě. Futrálek, krabička. Takhle vypadá flétna v otevřeném futrálku. Vidíme, že je složená ze tří částí. To znamená střední část, spodní část a hlava. Dále součástí balení utěrka na leštění povrchu. Nevím, jestli se může použít i na vytírání. K tomu ještě takový plastový dlouhý držák, aby člověk vytřel vnitřek flétny. A ještě další části, které byly ve flétně, jsou jakoby koncovky plastové, které jsem vydal, že jo, prostřední plastová bílá krabička je mazání, protože se musí namazat ty styčné plochy, když se sestavují jednotlivé části flétny, aby to klouzalo. Šroubováček, ten zatím ještě netuším, jestli se tady dá něco vůbec seřizovat, nějaký ty klapky, ta mechanika, tak snad je to takhle zatím všechno. První věc, vytáhneme tu hlavní část, do který se fouká, do které nasuneme opatrně prostřední část s mechanikama. Tak. Opatrně nechytat za mechaniky, chytat spíš za těch konce flétny. Tak. Podle nějakého videa jsem viděl na internetu, že okraj toho na ústku, nebo jak se to jmenuje, by měl směřovat do středu těch klapek tady. Ale to se když tak dá ještě poladit. Tak a teďka nasadíme podní část flétny, která se nasazuje údajně takto. Chytám jenom za ty konce, ne za mechaniky. Nasadíme. Tak. A podle internetu zase ta hrazdička by měla jít do středu klapek. Flétna je sestavená a to by mělo být vše.